Přistoupíme k bodu číslo 2, což je přijetí dotace. Garantem této věci je pan Tejch. Já bych poprosil, abych, jedná se teda o dotace na pečovatelskou službu a na školu, ale aby nám objasnil úvod těch dotací. Úvod pečovatelskou službu jsme obdrželi nebo už minulý rok velice příjemný doplatek, když zřejmě krajské úřadu ministerstvo zbyly peníze, takže jsme obdrželi 108 tisíc navíc. A dotace pro základní školu je průběžná, kterou dostáváme my jako zřizovatel, to si dáme základní škole, jak je tady uvedeno z operačního programu na vzdělávání a konkurence schopnost. No děkuji. Otvírám diskuzi. Usnesení číslo 2 zní. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím na následující dotace. Dotace na provoz pečovatelské služby navýšený o částku ve výši 108 000 Kč českých. A dotace pro základní školu ve výši 404 tisíc korun českých z operačního programu vzdělávání a konkurenceschopnost. Kdo je pro přijetí usnesení? Takže 13. Kdo je proti? Kdo zdržel se?